Venku prší, já ležím v oboře, nožky mám nahoře. No a vzpomínám, jak jsme si ten včerejší Mezinárodní den žen s Nelou úplně nádherně užili. Pojďte se na to se mnou podívat. Jsme milionáři, 10 milionů. Tak takhle to vypadá, když ženský vlezou do prvního obchodu. Já už jsem si tady ukořistila takovýhle nádherný na ušice. A Nela už je asi 20 minut normálně v tom. V kabince a zkouší, zkouší, zkouší. Takže užíváme si to úplně na plný pecky. Dali jsme si drinčíček, kafíčko, zákusek. Potom jsme museli jít do stříbrnictví, no a potom na masáž. Bylo to úžasný, tak jsme si ještě nechali namasírovat obličej. Venku se mezi tím rozpršelo, ale to nám vůbec nevadí, protože my jdeme na párty. Tady je to hezký. Venku hrozně prší. Ale nám to nevadí. Ale jsme smutní. Takže nejsme nahozený. I když nejsme nahozený, tak nám nic nebrání v tom hodit do sebe aspoň panáka tekly. No a na taneček nakonec taky došlo. Ráno hned po snídani jsme se vydali opět do centra Ubudu. Celé Bali se připravuje na přípravy příchodu nového hinduistického roku, roku 1946, a ty přípravy jsou úžasné. No a byli jsme kousek od Monkey Forestu, takže jsme nemohli vynechat opičky. Takže jsme si celý den úplně krásně užili na plný pecky. Aneli, já ti moc děkuju, protože budu mít zase na co vzpomínat.